Pane primátore, Honzu trápí stav nástupiště autobusové zastávky hotelový dům. Když zaprší, cestující při nastupování, vystupování z autobusu musí překonávat kaluže. A přímý dotaz zní, kdy město nástupiště předláždí nebo opraví? S ohledem na klimatické podmínky by to mohlo být do konce roku, pokud nepřijdou takové zhoršení, které by to neumožnili udělat kvalitně. Jinak mají to na odboru, který má na starost příslušné zastávky a chodníky už zadané a realizace by se teda měla realizovat v nejbližších týdnech či měsících. Pane primátore, asi před měsícem se v některých částech města objevily na komunikacích tyto symboly, které v podstatě vymezují prostor na parkování sdílených kol a koloběžek. Pan Jarek se domnívá, že konkrétně toto místo nebylo s magistrátem konzultováno, protože podle jeho názoru omezuje průchod pacientům do nemocnice a z nemocnice. A pozor, dokonce navrhuje náhradní řešení, že kousek dál ve slepém vjezdu do fakultní nemocnice by ten prostor byl pro tyto účely vhodnější. Já děkuji za ten podnět. Sdílené kola a koloběžky se z trendu do jisté míry staly také olomouckým nešvarem a tyto parkovací boxy by vlastně měly do budoucna řešit nějaké kultivované umístění, tak aby nezaplavovaly i například obecně sdílené stojany na kola. To umístění v těch lokalitách neprojednávala rada, je to rozhodnutí vždy magistrátu a příslušných úředníků. Ani mně se to umístění tady v tom rohu vchodu do nemocnice nelíbí. Samotného by mě zajímalo, jestli například bylo konzultováno v rámci toho projektu Bezbariérové Olomouci, tak aby netvořili tu překážku pro nevidomé. Takže zadávám úkol prověřit vhodnost toho umístění a případně to z této lokality přemalovat někam jinam. Druhou odpovědi pana primátora jsme dospěli na konec dnešního dílu Otevřené radnice. My se na vás budeme opět těšit za týden a do té doby se mějte moc hezky.